level up ze 4. na 5. řád jen za leave hned na začátku hry. To si leavenul a ono ti to dalo level up. Okay. Ten rank systém je potřeba předělat. Nebo předělat. Spíš transparentně, protože je. Prostě je. Ale nevíme. Nevíme. Nevidíme. On v podstatě funguje, že jo, když člověk začne hrát, tak nebo každou sezónu novou to vezme 25 her, prvních vašich 25 her v sezóně. Tý krásu, zkusíme stabilní reaktor. Já vždycky prohraju, když zkouším kutily a vynalezavý. Já taky, proč ne. Nechám taky příležitost pro ostatní teďka. Ach jo. Pojď tam, tak. Jo, kolik má, kdo má víc života? 7, Clockwork, 700. Jo, takže v každé nové sezóně to vezme 25 her a tímto kalibruje ten váš rank. Takže vlastně, když to hrajete poprvé nebo tu první sezónu, tak není vůbec divný, že prostě furt rankujete nahoru, furt levelujete v tohle. No a pak, jakmile dosáhne těch 25, tak ono se to nějakým způsobem jako ustálí. Vymyslí to, jaký máte ten rank a pak už vás to třeba tolik levelovat nebude, nebo budete i padat. V tom ranku, takže jo, to je taky možný. Zkusíme, vidíme. Ha. OK. Wow. Pána Šalem bych docela bral ještě, ale nechce se mi to zamykat. Jsem měl prodat toho Clockworka. Debil. To jsou taky ty drobnosti, které si ještě neuvědomuju. Stihnu já to ještě? To nestihnu, že jo? Můžu já prodat? Dvěstě IQ. Akorát si na sebe... Ono to fakt chce, abych hrál ty démony, co? OK. Ale asi ne. Tak vypadá to, že pánové... Já tam nevidím tohle z toho. OK. By Selimene's command. Já nechám to takhle. Pač by byl taky dobrý. Stand and fight. Jo, takže to gliko je fakt takový zvláštní. Já vám tady ukážu, jak vypadá vzoreček na gliko. Tohle prosím pěkně je vzorec na výpočet gliko ratingu. Což je vlastně to, co používá tahle hra a třeba i Counter-Strike. Takže, okay. Na koho se čeká? Smart choice. Otázka, jako tam dát, jestli jí nebo... Jsem tam měl dát kutily, ale ona dává bonus k útoku, tak uvidíme. Uvidíme, vyzkoušíme.
předtím jsem měl plno démonů a žádný předmět pro démony, teď už mám dva předměty pro démony, Harry, kolik mi přišlo démonů. Hele, tak to já jsem tam měl teďka každý kolo taky ten předmět pro ty démony. A mám Chaos Knighta, no. We're not a bad team, are we? No to teda nejsme špatný tým, hele. Ti povím. Tak, pojď si sednout na lavičku. Ten ti přišel taky, tak ho nekupuj. Nejprve strašně blbej. Ready to hunt. Kolik je vylevlovaných na pětce? Nikdo. OK, buď to všichni zapomněli, anebo nikdo nelevluje. Cool. Všichni jsou víceméně ve prostřed stále. OK, tak se zůstávám taky ve prostřed. Chceme něco? Asi ne. Ale jako proč ne? Proč to nekoupit, že? To můžeme stejně kdykoliv prodat. Oh, kopec nás rozdrtil. No ano, dva blací kři, to je hnus. Jo, on je na dvojice jeden. Fú, ty máš fakt na dvojice, jo. Cool. Jo, kopec má pět. Oni všichni vylevlovali pozdě. Haha, okej. Proč levelujete pozdě? Tak já budem taky muset vylevlovat. Nechci prohrávat, já nemám rád, když prohrávám. Neumím hrát losing streak. Cool, děkuji. I can't wait to shoot people. Tam. Gobliny a mechy dáme do háje. Ja. A odstřelovač střílí na všechny v okolí. Valve, Glico, pro jistotu Glico 2, čím víc čísel, tím líp. Blizzard Hearthstone, za výhru přidáme bod a za prohru odebereme. No, ty krásu, to mi ani nemluv, Hearthstone, tyjo, žebříček, to, ty vole, to. Tady je teda jako ten žebříček taky takový jako stupidní, jo. Oni na tom budou pracovat, mimochodem oni plánujou do budoucna na ty sezóny rotaci. Synergií a hrdinu, to znamená každou sezónu si nějaký hrdina třeba sedne na lavičku a nebude dostupná nějaká synergie a přijde místo nich nějaká nová, nějaký nový hrdina. Na sedmý koloborec má trojkovýho Furiona, SG Relax. No, má dvojkový druidy a jeden je trojkový, no hold. Se stává občas, to je hnus, no já vím, je to hnusnej hnus. Okej. My to uděláme takhle, čau, dostaneme jeden zlaťák a koupíme si jedomága. Díky. Tak, protože je Warlock a my máme Warlocky. Takže uvidíme. On už má medúzu, ty krásu. No, tak koukám, že tahle hra... Všichni mají všechno. Jo, tady je věcí. Má Malf 2 a dvojkovýho druhého druida, jo. Ja. Tohle by museli taky opravit ten bug, už by mohli, že to zanechává ten rank i to zdraví od toho předchozího, na kterýho jste klikli. Se to zasekne vždycky u někoho, teď to přehodí zpátky na můj. Až začne to kolo, na koho se zase čeká? Frostbite a Gyro. Okay. To není moc těžký s druidama.
Druidové jsou fajn, druidové jsou jako dobrý do začátku, když člověk s tím asi začíná s tou hrou, protože jsou docela silný a kompenzuje to. Proč se mi neobnovil shop? To mi chcete říct, že jsem si ho nějak jako zamknul? What the fuck? OK. Ha. Jde někdo mágy? Možná. Jsem si musel kvéčkem, že kvéčko je na zamknutí, jak jsem musel omylem zmáčknout kvéčko. Počkej. Jak by to bylo? Ten má Frost Maiden. Nikdo nejde mágy. Nikdo mágy nejde. OK. Pojď na lavičku. Pojď na lavičku, kamaráde. Vlej, to je stejně k prdu. Jako dá se s nima vyhrát. Ale ne, asi se čtyřma. Dva. A chce to mít Lone Druida, že jo? Lone Druida a pravděpodobně asi Stroma, jako tanka, anebo... No. Asi Stroma a Lone Druida by to chtělo. Strom bude tankovat, ještě se healuje, takže okej. Okay. A něčím to doplnit. Něčím to doplnit. Dva rytíři třeba teďka, a já nevím, Abaddon, Chaos Knight. Okej, okay. Počkáme. Teď tam chodí fakt velké prd, ale to je hod. A rytíři tam nejsou mimochodem. Rytíři tam mimochodem nejsou. Žádýho jsem neviděl. Už jsem žádýho dlouho neviděl. Někde vzal a unesl. A takže pro ty no, pro druidy to chce ještě něco doplnit. Něco... Dobře, oni jsou fajn, ale damage jako neudělají, takže já vím, troly. Dva troly, trolí bonus. Jo, trolího válečníka. Okay. To jsem mohl už dávno dát někomu. No jo, ale komu? No prosím, pane Chaos Knight, vás jsem tady dlouho očekával, pane Chaos Knight, posaďte se u mě. Mám neviditelnou kočičku, no vy to nevidíte, mám neviditelnou kočičku. No. Šance přepnout. Je možnost přepnout na variory nějaký ještě, ale... Většina nám jich už stejně u té klasy, tenhle tady má co, exe. Ex je mimochodem pojmenovaný jako kat. Což sice nedává smysl, ale je to fajn. Asi lepší, než kdyby se jmenoval Sekera. Si myslím. Protože to zachovalo ten trojhláskovej... Tu jednu slabiku. Tři hlásky, jednu slabiku a... Když to Sekera. Jo. Frostbite stále 100 zdraví, co on jde? Jo, elfy druidy má. Okay. This should be over soon enough. Frostbite. On už je na sedmičce. To pušuje hodně. We're gonna have some fun. Taky jsme ho zastřelit někoho jiného než toho Stroma. Jo, má to dobrý. Má to dobrý, no. Ale je porazitelný. Je porazitelný. Je jako kus železa. Ivane, bí.
Just give me someone to shoot. Jsem se zakuckal, pardon. What the fuck? Jak jsem minulou hru mluvil o těch hrdinech, kteří vyhrávají hry, tak jo, to je, jo, trolí válečník, jo. Streamerla. Cože? Co? Co streamer? Co? A ripping is coming. Streamer? Co? Co streamer? Přijdeme sice o ten, bo... já ho koupím, proč ne? Ale... Chceme si ho opravdu nechat? Mimochodem, moje ekonomika je totálně... Prdu, jo, kdybyste to nevěděli, ale... Totálně v prdu, ale... tak jako je fajn, že máme bonus pro ty kutily, který nejedeme. Je fajn, že máme bonus pro ty černokněžníky, který nejedeme. Je to super. To je fajn. Člověk chce hrát kutily a vynalezavý a hraje proti. Mr. Abaddon, welcome. Cool. Thank you, come again. A to je tak všechno, prosím pěkně, tohle prodáme, abychom měli zlaťák navíc a tohle to je prosím naše jako by taková, jakože možná, ale já si to prodám. Co to je, 3, 5, 7 zlaťáků, takže přesně, na to nic neto. To si necháme prostě, jako co kdyby, ale evidentně ne. Ale Doom je fajn. I když je škoda, že přijdeme o démonský bonus. Protože zrovna rytíř chaosu dělá jako slušnou damage. Kolik? Ještě dvě kola. Kde je? Tenhle je na mobilu. Vitali. Ne, jo, to je Vitality. Aha. SG a Frostbite. Jo. Okay. Já nechci prodávat, protože on je fajn, ale... Tak se bude muset hold spokojit. Přijdeme prostě o 50% pure damage, no. Ježíš, na koho si furt čekám vždycky? Broš. Mimochodem, tohle bychom měli dát spíš takhle. OK. A broš dáme asi spíš na tebe. OK. A tebe koupíme. Tebe už prodáme. Děkuji. A to je všechno asi, prosím pěkně. To je tak všechno, co bych vám chtěl říct o nakupování v obchodě. A nazdar Evil, vítej. Tohle je relativně na prodej všechno. Dá nás.
Lína je takový sniper v sukni. Lína je takový sniper v sukni. To je pravá dobrý pecky. My nemáme totiž žádnou tankovou tady linii v podstatě. To je ten problém. Jo. Co kdybychom to udělali možná... Co kdybychom to možná udělali takhle a takhle. To by možná mohlo být lepší, co? Takhle? Jo, to by asi bylo lepší. Děkuji. Tebe si koupím a... Tebe vylevluju a... Tak tam dáme toho důma, no. Aby prodáme už. Tak tam dáme toho důma, protože... Uvidíme, jakou budeme dělat damage teďka. Jako dům je prodatelný, jakmile se tam objeví někde kůka nebo něco, tak... Hele, Frostbite. Jo, to je série výher, co? Jo, OK. Tak jo. Je dobré kombo Maka Warrior, jedno z těch lepších. Jedno z těch lepších. Musíme se. Už je na posmy. SG Relax. Okay. Falco je na osmi. Falco nějak pušuje. Cool. Utočíme na kopce. Kopec, nechceš prodat Abaddona? Nechceš prodat Abaddona, kopec? Co ty na to? Jo. Jo. Streamer Lucky Insane. A víte, co je Streamer Luck? Streamer Luck je vlastně, že streamer vysává štěstí ze všech svých diváků, vstřebává ho a pak se to projevuje ve hře. To je Streamer Luck. Our enemies will have nowhere to run. Okay. Nechceš? Tak nic. Netušíš, já to budu hrát poprvé, jen díky tobě si mě na to navnadil. By mě měl Valve za to něco platit, ne? cool. Jo, jako... Warrior mák je fajn, nejeď víc jak... Jako tři mágové stačí, tři warrioři taky stačí a doplň to něčím ostatním. Je zbytečný je šest warriorů nebo šest mágů. Chce bez toho něco? Třeba toho pána Šelem? Třeba. Já žádné štěstí nemám, tak si ho klidně můžeš vzít. No teď už jsem si ho vzal, protože žádné štěstí nemáš. They don't hold a candle to us. Nebo tě sleduju tak dlouho, že si nepamatuju, když jsem ho měl. Were they even trying? A rozhodně, jako za... Když to bych začínat, tak klidně ty variory, mechy, variory, rytíře, poskládej si vždycky... Rytíře stačí dva klidně, ale můžeš jít i na čtyři, si myslím, v pohodě. Když už máme teda ty černokněžníky, no, tak co se dá dělat asi? Thank you.
Okay. Okay. Tady se řadíme dvojkové, tady se řadíme jedničkové, tak. Oh. Skabon nás totálně vyklepnul. Au, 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 au. Yo. Yo. Yo, yo, yo. Yo, yo, yo. Blbec, víc jsou to rytíři, musí být při sobě. Nikdo mě na to neupozorní. Nikdo mě na to neupozorní. Vy snad chcete, abych prohrál. Vy snad chcete, abych prohrál, co? Let's get to work. Taky si říkám, že bychom mohli začít pracovat. Minču! Ahoj doktore, jaký rank je potřeba na to, abych se přidal? Ahoj LG, no. Ideálně co nejvyšší. Protože ono to pak vybírá podle toho ty nepřátelé a čím nižší bude rank, tak tím je menší pravděpodobnost, že já vylevluju. A já chci vylevlovat. Ale myslím, že nejnižší je... Teď jako docela bych ocenil, že když najdete myší na to, že vám to napíše, co to je za rank, protože já podle těch značek, to jsou taky nic neříkající značky, to nepoznám. Myslím, že Falco je nejnižší, takže... Všichni, on to je bugnutý, tak až se ukáže... Jo, tohle z toho. Alespoň toto. Hele, ale když nás bude dostatek, tak si dáme pak někdy tu. Ten by byl dobrý, co? Ten dům tam, sakra. Ten dům by tam byl docela dobrý, ale jako třetí válečník do prkínka. Šajt. Ale já tam chci dát alchymistu a nekrofosa. Dům přeložili jako osud? Ano, dům přeložili jako osud. Jsou to retardi. Vylevujeme. Stejně máme chaos knight. Hej, tady někdo chaos knighty? Má tady někdo chaos knighty? A kopec měl nějakýho. Kopec jeden knighty, že jo? Ty jsi kopec. Kde seš? Ty jsi už pode mnou. Už jsem myslel, že vypadneš a... Ty jdeš full knighty. Ty kráso, au. Au. Máš ucho druhý řád. Ježišmarja, tak to přidej ucho. To přidej. Dejte mi alchymistu. Šup. Pani alchymista. Pani alchymista. Ale nevadí. Můžu prodat Draw Ranger, abych měl 50, ale těžko bych jí dělat dál, děkuji, ano, děkuji, já děkovala, alchymista, já děkovala, děkovala. Cool. Takhle se to hraje. Takhle se to hraje, musíte mít jenom štěstí. A jak bys to jinak chtěl překládat? Třeba zkáza, nebo zkázonos, nebo... nositel apokalypsy? Ne osud, protože dům neznamená osud. Ano, šli stejnou cestou. Šli naprosto stejnou cestou překladu jako v případě... shit, komu to dáme? No, to ja... hello, Mr. Kulka. Šli stejnou cestou jako v... Juggernaut, na dvou... Juggernaut, ten by se tam celkem hodil, pane Juggernaut. Ale máme 8, na 9 se tam dáme Necrofose a pak tam dáme nějakýho pětkovýho, takže jako asi ne, ale asi... sorry, Juggernaut. Šli stejnou cestou jako v případě toho, X, že jo? X je sekera.
ale přeložit to jako cut. Proč? Protože X, jedna slabika, cut, jedna slabika, jo, a cut nezní úplně blbě. OK, osud taky nezní úplně blbě, je to teda divný podstatný jméno jako jméno, že jo? Doom máme jako podstatný, Victor Doom, že jo, v komiksech. Fantastický čtyřce, tak to máme tak nějak jako... jak tam naje... Oh, no, what the fuck? Kolik jí zbylo? 40, ah, hodně, OK. Ten Abaddon to byl hotovej sebevražděný atentátník. Pan Frostbite jojuje tady. Pane Frostbite, to bylo tak těsný. Bylo tak těsný, jak napnutý trenky, takže... Zase bych moc nejojoval bejt váma. Ale jak myslíte? Jak myslíte, pane Frostbite? Jak myslíte, pane Frostbite? Dobře. Můžeme někoho vyřadit. To je otázka. Můžeme někoho poslat do háje? Nemůžeme. Mohli bychom. Ale nemůžeme. Já bych rád toho Likana. Ten by byl úplně super. Lidi a válečníci. To by bylo bomba. Problém ovšem je v tom, že bychom přišli... Buď to o démona, anebo o Abaddona, což je nemrtvák, takže bychom přišli o démonský nemrtvej bonus. Jo, to by bylo... Já potřebuji vylevelovat meduzu a pak budu happy docela. Teďka mám takový pocit, více méně porážíme tak nějak všechno, kromě Frostbitea. Tak jsem měl předměty, ale vůbec nechodili démon jednotky. No, občas se na to musíš hold vyprdnout, no. I když máš ten předmět, tak prostě pff, čau. A zdar. Prodat to je něco jiného. Já jsem taky myslel, že pojedu kutily. Taky jsem myslel, že pojedu Warlocky. Taky jsem chvíli myslel, že pojedu mágy, že jo. Nakonec jsem skončil zase u toho, co chodilo nejvíc. Huntry. Cool. Nemrtvý lič. Pane lič, proč ne? Put me on the field and I'll do the rest. Udělat trojkovýho kunku. Ještě, že nepřeložili kunku. To by byla kun... Má někdo kunku? Je tady někde kunka? Hledá se kunka. Ninchu. Ne, to je Frostbite. On jde elfy. OK. To je parchant neviditelný. Cool, vyhráli jsme. Nazdar jedle. Nazdar. Pekelník. Pff, já to taky šlo. Co podle tebe best kombinace, která je úplně nahoře? Warrior Hunter. Ten základ, samozřejmě ještě musí být něčím posypaný, aby to bylo ale Warrior Hunter. My jsme na osmičce a všichni jsou na devítce. To se mi nelíbí. Takže mi musela reagovat na... to je sice hezký, ale já potřebuju ten varločí bonus. Já musela reagovat na tady vývoj situace. Nechtěla prohrávat. Děkovala. To je hnus, ty elfové. Hehe, to je hnus. To je fakt hnus. Ale to moje ještě větší hnus. Ten Frostbite se po... Aj zláky den. Na koho jsme útočili? Na Frostbitea, on se ubránil. Tak máme vyvážené týmy. To bude všechno záležet na tom, jak to rozestavíme a kdo vyvolá ultimátky a tak dále. Pan Osud tady. Pan Osud zase straší. Pane Osud, jděte spát. Já vás nechci, pane Osud. Vy jste tady otravoval. Vy mi seberete démonský bonus, pane Osud. Dá se tady... Utržené poškození. Alchymista. Kunka, alchymista. Kurně, já jsem se chtěl přečíst ve statistikách.
Docela bych rád asi na záchod, ale nevím, to asi nestíhám. Nějaký s tím dochází trpělivost, tak dělám to, protože nepřijdou hrdinové, aby se skládal silného. Logi není něco, co bys mohl ovlivnit? Určitě. můžeme koučovat z Kabona. Kurně. Mohli bychom koučovat z Kabona třeba chvíli. Jako jo, proč ne? Otázka je místo koho? No místo nikoho. Oh, trojkovej Terror Blade, trojkovej Anti-Mage, trojkovej a rip. To nedáme. Nějakej Frostbite, ale SG Relax je silnej. Má nekrofose. My potřebujeme meduzu a něco na trojku. Shit. My musíme doufat, že kopec a tady SG Relax vypadnou, ale SG Relax nevypadne už. Ten je silnej. Kopec, běž, já chci být v top 3. Sorry. Ne. Ty jsi vylevil na 10 normálně, to je hnus. Ale kůnka. Terror Blade, Chaos Knight. Jo, tady takových krásných věcí, ješ, mi z toho. Slečna Medúzo. Shit. Tohle. Pane Kopec, vy máte... Okay. A přemýšlím si prodat toho pána Shellen, protože to se nestane. Bohužel, ten je silný. Kdybych ho měl na trojce, tak no, možná vypadneme ještě dřív. Tohle bude bolet. Au. Mistře, klidní se. Vlnolam, to je jméno jak pro nějakou gay loď. Tidehunter, no. Ale je to lovec Tide je, co je tide? Příliv, ne? Či co? To víte, že tam bude. To je ten, kterýho jsme prodali. Určitě je to on. Já potřebuji něco ale vylevlovat do prkínka. Nic nám nechodí. Došel streamer luck, potřebuji si předplatit další. Jo, to bylo na mistra pokru, jo. Já už jsem myslel, že mě říkáš mistře. To vypadá, kopec nás porazí, ten hrdina je zná, to jeden navíc. Tobě? Nikdy. Kolik potřebujeme na vylevlování? 100. Hele, jsme druzí! Yes! Okay. Kolik dělá meduza? Meduza dělá shit. Co kdybychom vyměnili meduzu? Protože pán je Hunter. Fuck. Já nevím, musel dát něco jiného. To mě napadlo moc pozdě. Jo, ale na druhou stranu jsou všichni. Musíme přeskládat, jestli přežijeme. Jo, dvakrát to stihl vyvolat, no nekecej. Shit. Jsou dobří ty elfové, jo. 6 elfů. A druhý. Ty
Yes, OK. Kunka je skvělý sice, ale to tam nedáme. Meduzu tam dáme, tebe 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 tam dáme, a tebe tam dáme, a Kunkovi jsem nestihl, a on je tam vlastně, okej. No to fakt, já nám si dělám chránu, nevím, co je problém, tak jsem nevěděl, že je to homofobní stream a doslova nikdo nikdy neměl problém s mým nikem, nikoho nepohodl. Ne, tady jde o to, abys tady nepoužíval výrazy jako kurva a nevím, proč to musí říkat gejloď a tak dále, nevím, zbytečný. Tohle není major stream, ok? Cool. This is our moment. Ah. Too late. Tak se zase všichni uklidníme. A ryb, druhý místo. Dobrá hra, dobrá hra, dobrá hra. Ne, nebude level up, ne? Tak nic, tak.